Velice nás těší, když lidé ocení naši práci. Podle nedávného výzkumu byla mobilní banka od České spořitelny vyhodnocena jako nejúspěšnější mezi bankovními aplikacemi pro chytré telefony. Tento nezávislý výzkum byl proveden společností Mindbridge Consulting. Studie testovala 12 bank, které svým klientům nabízí tzv. Smart Banking. Ve většině situací si naše mobilní banka vedla velmi dobře a máme radost, že jsme vyvinuli aplikaci, na které se vám líbí pohodlné ovládání, barevné provedení i logika uspořádání. O oblíbenosti našeho bankovnictví pro chytré telefony svědčí také nejvyšší počet uživatelů, blížící se 130 tisícům instalací. Na takovéto pozitivní výsledky jsme velmi hrdí. Česká spořitelna.